Nazdar dřevostavebníci. Čau tě dřeváci. Tak právě se vypravujeme ze stavebnin. Můžeme? Naložili jsme nějakých... Ježišmarja. Prostě naložili jsme hodně vaty. Ukaž jim to vzadu, jak to máme na vozejku. Počkej, můžeme? Naložili jsme hodně vaty. Je viděl akorát tvoj klobouk vzadu. Takže mám krásný klobouk. A koupili jsme paroděsnou folii, koupili jsme ještě balík geotextilie, protože počasí nám velice přeje, tak musíme si tam kolem baráčku dát geotextilii na zem, protože už takhle tam chodíme po kolena v bahně. A konečně se jdeme vrhnout na něco, co už trošku smrdí dřevostavbou. Konečně. Protože to betonování bylo fakt jako úplně neskutečně dlouhý a neskutečně nezáživný. A my to velice rádi, že ano, Pep? Hold dušou jsme dřeváci. Já jsem dřevákem úplně každým coulem. Ukážeme, jak uříznout pořádně a perfektně kolmě kus KVHčka. Tak, udělali jsme si značku podél úhloměru a teď už bychom to měli normálně takhle říznout. Ale ne každý má tu ruku úplně tak stabilní, ani já ne, takže je úplně ideál, když si vezmete takovejhle úhelník, může to být i jináčí úhelník, natáčej tohle. A maflíka si nastavíte přesně do té pozice, kde chcete říznout. Tohle to si přidržíte a máte z toho perfektní vodítko. A takhle to uřízne. A výsledkem je naprosto dokonalej 90 stupňový řez. Jo, takže tak, to je jenom takový malý tip. Jdeme pokračovat.
Ahoj.